Ahoj lidi. Grafy goniometrických funkcí, stejně jako grafy všech jiných funkcí, se můžou posouvat nebo deformovat. V tomhle videu si ukážeme, jak tyto posuvy vypadají. Jdeme na to. Kdybych vzal ty goniometrické funkce úplně z toho nejobecnějšího pohledu, tak ten tvar, jaký může ještě rozšířit a zkomplikovat, by mohl vypadat nějak takhle. Mohl bychom mít třeba funkci 2 syny 2x plus pi minus 2. Toto bude asi ten nejkomplikovanější tvar funkce, ke kterému se dneska postupně dostaneme. Nejdřív ale půjdeme postupně a začneme se zaobírat tím, co dělá tady ten člen D, respektive co se stane, když k té funkci přečtu nebo odečtu číslo. Mám tady dva typy grafů, jedny budou ty s neomezeným definičním oborem, to budou syny, kosiny a pak tangenci, kotangenci jo, a těm máme postihnuté všechno. Zeleně je vždycky ten základní graf. Tady máme sinus, tady tangens. No a z těch videí o posuvech funkcí už víme, že když přičítáme číslo k celé té funkci, tak já vlastně každou funkční hodnotu o to číslo zvyšuju. Takže v tomto případě vlastně tu funkci celou o jedničku posouvám nahoru. Jo, ta zelená funkce pendlovala mezi minus jedničkou a jedničkou, ta červená teďka má svůj obor hodnot mezi nulou a dvojkou. tady na té pravé straně, to je zase obráceně. Když od té funkce odčítáme nějaké číslo, tak každou funkční hodnotu vlastně ponižujeme, snižujeme o to dané číslo. V tomto případě se ten zelený graf vždycky posunul o jedničku směrem dolů. Zároveň zde vidím, že tangens, který má svoje asymptoty někde v people, Tak tímhle tím posuvem se tyto asymptoty nějak nemění, protože ta funkce se posouvá pouze v tom svislém směru, jo, nahoru nebo dolů. To by byly ty svislé posuny. Teď se podíváme na ty vodorovné. Vodorovný posun nastává, když přičítám k tomu x v argumentu nějaké číslo. Je to podobné, jako když jsme měli třeba parabolu. Jo, tam byla taky funkce x na druhou a vůči tomu funkce x minus třeba 3, to celé na druhou. Tak v tu chvíli ta parabola se posunovala o trojku doprava. U goniometrických funkcí je to úplně stejně. Když si vezmeme základní graf funkce kosinus, tak to je tady tenhle ten zelený a schválně zkusme sledovat ten jeho bod o souřadnicích 0 a 1, tady tenhle ten první vrchol. Když do té funkce připíšu ještě minus pi tak ta celá funkce se jakoby posune o pi půl doprava. Proč? No, kdy já tady budu mít v argumentu nulu? No tehdy, když za to x dosadím pi půl, což je zhruba tady. A když tam to pi půl dosadím, tak v tom argumentu zde je nula a kosinus nuly je opravdu jednička. Takže tady ta logika funguje trochu obráceně. Záporné hodnoty posouvají funkci doprava a kladné naopak doleva. U toho kotangencu to je ještě výraznější, protože tady si můžeme pomoct rovnou asymptotami. Ta zelená funkce, tedy ten kotangens x, má asymptotu na tomhle základním intervalu v 0 a v pi. No a já když tady přičtu pi půl, tak celá ta funkce se naraz posune o pi půl doleva. To máme tady. A jde to vidět na těch asymptotách, v tom, že tahle ta červená funkce má asymptotu v pí půl a minus půl. Je to dáno tím, že kotangens prostě není definovaný v nule a v pi. No a když je tady posun, no tak co já nemůžu dosadit za to x, aby mi tady vznikla nula a p no tak nemůžu tam dosadit minus pi půl, protože to mi dá nulu, a pi půl, protože to mi v tom argumentu dá ve výsledku jedno celé pi. OK, tohle až tak nové není, protože u těch funkcí v předešlých to fungovalo úplně stejně. Pojďme dál. Teď se mrkneme na to, co se z grafy děje, když tu goniometrickou funkci číslem násobím. Když vezmeme ten kosinus, tak... Tady máme případ, kdy ho násobím číslem větším jak jedna, tedy dvojkou. To znamená, že každá funkční hodnota je dvakrát tak větší. To znamená, není to vlastně posun celé té funkce nahoru nebo dolů, protože tady vidím, že ta funkce, ta červená, furt osciluje nahoru dolů kolem té osy x. Pouze je jakoby roztažená nahoru a dolů. Ta zelená funkce pendlovala mezi jedničkou a minus jedničkou, ta červená, dvakrát kosinus x, už ten obor hodnot má mezi dvojkou a minus dvojkou. Jo, takže násobení číslem vlastně roztahuje, po případě tady, jak si za chvíli ukážeme, smršťuje tu funkci ve svislém směru, ale neposouvá ji jako takovou. Tady na té pravé straně násobíme goniometrickou funkci číslem menším jak jedna. Jo, takže tady ta funkce má vlastně poloviční funkční hodnoty, než předtím. U těch tangenců a kotangenců už to není tak zřetelné, protože ony ty funkce jsou celkem strmé. Jo? Když vemu tady toto x, tak ono původně tu funkční hodnotu mělo někde tady, jo? takže takovýhle sloupeček tady už je poloviční. Co ale situaci může ještě zkomplikovat je, pokud to číslo je záporné. Tady na tomhle grafu vidíme, že normálně sinus x, ta zelená křivka, vlastně od nuly roste a pak klesá jde do záporných hodnot. Pokud ten sinus vynásobím minus jedničkou, tak se stane to, že ty hodnoty, které původně byly kladné, třeba tady tyto, se naraz stanou záporné a obráceně. Ty, které původně byly záporné, to mínusko symetricky otočí kolem osy x, a udělá z nich kladné. Jo, takže bacha na to, záporné znamenko vlastně mění znamenko těch funkčních hodnot, což znamená, že je zde jakési převrácení toho grafu kolem osy x. Teď se pustíme do trochu víc hardcore věcí, protože doteďka jsme ještě nezažili změnu periody té funkce. Všechny funkce předtím, ať už exponenciální, logaritmická nebo lineární, prostě periodické nebyly. Když se podíváme na tento graf, tak zase ten zelený graf je ten základní, sinus x. Jeho perioda, tedy ta oblast, na které udělá ten svůj jeden cyklus, je od 0 do 2π. Ten červený graf, sinus 2x, je ale trochu jiný. On za tu dobu od 0 do 2π udělá ty cykly 2. A jeho perioda je vlastně odsaď sem 0 až π. Tím pádem tím, že jsem to x -ko vynásobil a to číslem větším než jedna, v tomto případě dvojkou, tak jsem tu periodu udělal vlastně poloviční, jako bych tu funkci vlastně dvakrát zrychlil. Je to dáno tím, že pokud normálně sinus udělá periodu mezi 0 a 2π, tak co tady musím dosadit, aby v tom sinu bylo 2π? No jenom to pí, protože ta dvojka už tady je dodaná předem. Naopak pokud bychom to x -ko dělili, respektive ho násobili číslem menším jak 1, tak to znamená, že já tu periodu naopak vlastně zvětším. Když se vemu třeba tady tenhle ten tangens, tak on má původně periodu o délce pi a je vymezen, je vykolikován vlastně mezi minus pi půl a plus pi půl. Dejme tomu, že to je zhruba Tady. No a ta červená funkce, tangens x půl, je jakoby roztáhnutá do šířky. Její perioda má délku 2π a její asymptoty jsou vlastně v π a minus π. Tady na těch tangencech a kotangencech ta perioda jde dobře vidět, protože tu jsou ty asymptoty, které tu funkci velmi přesně vykolikují. Tím pádem, když to x násobím, číslem větším jak jedna, tak tu periodu zmenšuju, ta funkce se jakoby zrychluje. Naopak, když ten argument číslem dělím, tak ta perioda se zvětšuje. Problém je, že ve chvíli, kdy si myslíme, že už jsme tyhle ty změny periody pochopili, tak nastává ještě jedna zrada a ta souvisí s tím, že se kombinují ty různé posuvy dohromady. A nejlépe to bude vidět tady na tomhle synu 2x minus p. Protože my jsme z předešlých videí schopni si uvědomit, že ono se to asi nějak kombinuje. Takže já bych řekl, že když je tady minus pi, tak se celá ta funkce posune o pi doprava. No a protože je tady 2x, tak té funkci se vlastně dvakrát zkrátí perioda. OK, dejme tomu, že bychom na tohle teda kývli. a jak by takový graf potom vypadal. Dobře, začal bych třeba tím synem dvou x ten tady schodu okolností mám, vím, že jeho perioda je poloviční než toho normálního synu, takže on tenhle ten cyklus udělá napí. OK. No a protože je tady posun o P doprava, tak bych řekl, že ona ta funkce se vlastně, ten základní interval takhle veme a celý se posune teda o P doprava. Což vlastně ve výsledku znamená, že jsem se trefil zrovna do toho posunu, kdy se s tím grafem jakoby vůbec nic nestalo. Jo, že jsem to posunul přesně o tu periodu. OK, zkusme si to věc z programu ten graf. No a když se na něj podívám, tak vidím, že ono to funguje asi nějak trochu jinak, než jsem si myslel, protože tady mi ten graf jde z nuly nahoru, tady mi jde z nuly dolů. Kde se stala ta chyba? Chyba se stala v tom, že já když ten tvar té funkce mám zapsaný takhle, tak neúplně dobře jsem schopný vidět ten posuv. Posuv té funkce jsem schopný vidět až ve chvíli, kdy vytknu tu dvojku. Tedy ve chvíli, kdy tady bude pouze 1 x. Tím pádem tady budu mít minus x půl a pouze když v té závorce je teda jedno x, tak vidím správně hodnotu toho skutečného posunu. A ten je op půl doprava. Takže když jsem měl tady tuhle tu červenou funkci, ten sinus 2x, tak já jsem ho měl vlastně vzít a posunout ho pouze pi půl. Což když vemu zase ručně, tak ta základní perioda sinu 2x vypadala teda takto. A když to celé posunu pi půl doprava, no tak dostanu něco takového. Jo, to je teda. Uh... Tohle jsou tři poloviny pi, tohle je sinus 2 krát x minus pi půl. No a když tu funkci protáhnu, no tak vidím, že už se mi kopíruje s tím, co mi vyhodil ten program. S tímhle tím arzenálem bychom potom už klidně mohli jít třeba na nějaké komplikovanější funkce. Tedy třeba dvakrát sinus x minus pi plus 1. Jo, v této chvíli bych věděl, že sinus x vím, jak vypadá. Musím ho dvakrát roztáhnout nahoru a dolů, to znamená, že už by pendloval mezi plus dvojkou a minus dvojkou. Potom tuhle tu funkci bych celou musel o jedničku posunout nahoru, a protože tady mám x minus p, tak to znamená, že bych tu funkci musel posunout o p doprava. Ale jak říkám, když už chápeme tady tyhle dílčí posuny, tak jejich kombinace nakonec nebudou problém. Díky za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v trouhelnicích, práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se!